Tato akce mi dává absolutně dokonalý přístup k profesionalismu ohledně vystupování, ohledně prezentace. Tak jako to pomohlo mně, který se z nesmělýho kluka stal sebevědomým chlapem, který se nebojí oslovit, který se nebojí v práci říct svůj názor, tak to pomůže i vám. Jděte do toho. Bylo to moc příjemný, pro mě přirozený, nebylo tam nic násilného a obrovský pravdě a úctě. No a já prostě jsem z toho nadšená. Vylízt z komfortní zóny, vystoupat ty schody a něco před lidma říct.